vážení a milí. I ve světě internetu stále stoupá důležitost osobního setkání a proto ani na 17. ročníku RetailConu nebude chybět dating. A co to je? Po dobu jedné hodiny stojí u svých označených stolků zástupci českých a slovenských shopping center, retail parků a obchodních domů. A po dobu hodiny druhé zase zástupci maloobchodních jednotek. Přijďte 28. dubna do Národního domu na Vinohradech v Praze. Těšíme se na vás.